otevřel web mamkrato.cz, jsem IT freelancer, čili nemám žádného šéfa, ale spolupracuji na projektech sám přímo s firmami. A než jsem se jim mohl stát, tak jsem se musel naučit různé technologie z IT. A nyní bych vám chtěl alespoň část svých znalostí a zkušeností předat, a to formou kurzu, videokurzu. IT se zabývám již od svých 7 let, živím se od roku 2013 a předtím jsem cosi s IT učil i na vysoké škole, ale dost teď o mě, více o mě vysmůj web krato.cz a nyní přejdeme k tomu, o čem chci mluvit. Takže připravil jsem konečně po několika letech, co jsem o tom mluvil, se to podařilo, kurz, nazval jsem ho Kratokurs. Je to první série, kterou mám teď tedy téměř natočené všechny díly, většinu dílu, ale začne vycházet už dnes. Pokud se ujme, mohla by být potom druhá série, takže přihlašte se k odběru, abyste se potom dozvěděli, až pokud bude vycházet druhá série. Jinak přemýšlel jsem, chtěl jsem natočit nějaký kurz už delší dobu, kde budou, protože jsem takový spíše full stack developer, takže kde budou na různá témata, různé díly. A přemýšlel jsem, jak často je vydávat, jak to vůbec pojmout. Načež jsem nedávno vymyslel, že to udělám tak, že teď v roce 2020 budou vycházet díly od šibeničního termínu, protože mě to napadlo teprve nedávno. Od teď, dnes 20. května 2020 do 30. května každý všední den vyjde jeden díl, čili to znamená, je tam víkend mezi tím, takže to znamená, že vyjde 9 dílů na jiná nebo trochu různá témata. To byla původní myšlenka, přemýšlel jsem, jaké ty díly budou, jestli budou spíše hodně krátké, kde ale toho nestihnu moc vám předat, nebo jestli budou dlouhé. Až jsem se nakonec rozhodl pro šílený nápad, že každý z těchto 9 pracovních dní mezi 20. a 30. květnem 2020 vyjdou dokonce 2 díly. Abych nemusel vybrat, jestli budu vydávat krátké nebo dlouhé, tak každý den na nějaké téma vyjde jeden krátký a na nějaké jiné nebo trochu jiné téma jeden dlouhý díl. Takže můžete si to rozplánovat, můžete si dát jeden k obědu, druhý před spaním nebo k večeři, nechám to na vás. Můžete si samozřejmě vybírat podle názvu to dílo, jestli na něj kouknete vůbec, nebo ne, ale zkuste klidně pár minut a až pak se rozhodnout. No a teď o čem budou? Témata by měla být jednak programování pro každého, kde chci umožnit vlastně i těm, kteří neumí zatím vůbec programovat, aby si mohli vytvořit něco, v podstatě něco jednoduchého, ale velice užitečného naprogramovat. To uvidíte sami vlastně už dneska v jednom z těch dílů, ne-li v obou. A to je jedna věc, tedy programování pro každého, takže a je tím myšleno nejenom začátečníci, ale i pokročilí, protože ten jeden díl, co vyjde dneska, bude o programování Androidu pomocí vývojového diagramu, kde si v podstatě jenom něco naťukám na mobilu a mně se kolikrát hodilo, že někde, kde se mi chtěl vydávat počítač, tak chtěl jsem si vytvořit něco, co bych jinak musel na mobil naprogramovat, tak jsem si prostě půl hodiny ťukal někde na zastávce nebo ve vlaku a vytvořil jsem to i přesto, že programovat umím, tak se mi tady to velice
hodilo, takže to programování pro každého by mohlo být nejenom pro začátečníky, ale opravdu pro i pokročilé, pro úplně každého. Další služby Google, to by mohlo být taky opravdu pro každého, protože Google nabízí strašně moc služeb a lidi, jsem zjistil, moji kamarádi alespoň často neznají spoustu užitečných služeb, který by mohli využívat, což vím podle toho, že již jim potom o tom řeknu a o těch výhodách, tak to začnou používat a nepřestanou. Takže bych vám chtěl něco málo představit, jak se dá používat to, co nabízí Google, jak se to dá zdarma využívat a jak vám to může být hodně užitečné a přitom strašně jednoduché. Tak a potom něco z oblasti Linuxu, což je moje takový celoživotní věc, co mám rád, operační systém Linux, že jo, něco jako jsou, jako je operační systém Windows nebo macOS, tak existuje operační systém Linux, jsou různé distribuce od různých autorů, je zdarma a dokonce vám ukážu v jednom díle nebo ve dvou, jak si ho můžete doma sami snadno vyzkoušet. A chtěl bych vydat nějaké díly jak pro začátečníky s Linuxem, tak pro pokročilé uživatele, kteří už něco málo Linuxu ví a třeba se s ním setkávají každý týden, ale třeba nejsou vyloženi administrátoři, jenom někde ve firmě spravují nějaký server. Ale jak jsem říkal, kromě těch pro pokročilé budou nějaké díly pro vyloženě začátečníky. Dávejte mi u dílu v tomto kurzu, prosím, palec nahoru pod videem, prostě like, abych měl nějakou zpětnou vazbu, že vás to téma, co je ve videu, zajímá a že vám to video bylo přínosné, takže je to pro mě důležitá zpětná vazba. A jinak je to můj první kurz v životě, který jsem takto vyrobil. Vyrobil jsem ho celý sám a v šíleném tempu během jednoho týdne. Takže mi prosím odpusťte nějaké chyby a místo palce dole raději napište do komentáře pod videem, co bych mohl zlepšit. Jinak mojí motivací, proč jsem tento kurz na to se rozhodl natočit, bylo to, že jsem často radil svým kamarádům často ty samé věci, tak jsem toužil, vymyslel jsem už před lety, že by mohlo být užitečné, abych to, co jim říkal, nahrál jako video a pak jim vždycky poslal odkaz. I pro ně by to bylo lepší, protože bych se snažil do těch videí dát všechno, takže by o nic nepřišli. No a to je to, co se snažím v tomto kurzu. Bylo to docela náročné, několik nocí jsem téměř nespal. Vůbec celý týden jsem se nijak nebavil. I jsem málo pracoval, méně než obvykle, za což se tímto svým kolegům omlouvám a děkuji jim za trpělivost. Ale myslím, že to snad za tento kurz stálo. Jinak tento kurz je zdarma pro všechny, protože když už ho točím kvůli svým kamarádům, tak si říkám, proč by nemohl posloužit i komukoliv, komu by mohl být přínosný, čímž se vlastně kdokoliv z vás může stát mým IT kamarádem. Klidně moje videa doporučujte i svým kolegům a známým, můžou jim pomoci, můžou se z nich něco naučit. A můžou vám pak i za to být vděční. Pokusím se i nastavit, aby ve videích tohoto kurzu nebyla reklama. Pokud by se mi to náhodou tady na YouTube nepodařilo, tak se omlouvám a není to záměr. Nechci, aby vás při sledování tohoto kurzu rušila nějaká reklama, jakákoliv. Tak. Jinak kurz jsem nazval Kratokurs, protože ti, kteří mě znají, ví, že co souvisí přímo se mnou, rád nazývám podle mojí přezdívky Krato, takže Krato něco.
a budu dávat do názvu videí ještě S01, což označuje, že ta videa patří do první série tohoto kurzu. Pokud se vám bude líbit toto první série, tak se budu snažit, abyste se časem dočkali druhé série. Proto se přihlašte k odběru tady pod videem, klidně to udělejte hned, než se to zamluví, abyste si potom všimli, až bych vydával druhou sérii, tak abyste si všimli, že už začala vycházet. Tak, téměř na závěr bych chtěl říct dva citáty, přestože motivační citáty taky nemám moc rád, tak je zkusím říct rychle a stručně. Pevně věřím, že sebevzdělávání je jediný druh vzdělávání, který existuje. Isaac Asimov. Vědomosti získané na základě donucení se neudrží na mysli. Platón. Takže zkuste si nacházet v mých videích nějaké uplatnění pro vás těch znalostí a zkušeností z videí ve vaší praxi, aby vás potom bavilo ta moje videa sledovat. Věřím, že se vám to podaří, že vás snad nějakým videem inspiruji. Jinak, jak jsem řekl, je to první kurz v mém životě, který jsem takto natočil, takže mi prosím, promiňte nedostatky a chyby a ideálně mě na ně upozorněte, ať si pak na ně dám při druhé sérii pozor. Některá videa jsem nahrával na dva nebo dokonce tři pokusy, protože jsem s nimi nebyl na poprvé, případně ani na podruhé spokojený a do některých videí jsem formou střihu, jako třeba v tomto případě, ještě něco přetočil, co jsem ještě po nahrání si vzpomněl, že jsem chtěl dodat. Takže si myslím, že jsem se snažil dát si na nich záležet. Však uvidíte. Co bych chtěl ještě dodat, krátká videa nakonec vychází, že mají délku 10, 15, 20, maximálně kolem 30 minut, ale věřím, že určitě stojí za to. A dlouhá videa vychází, jsou zkrátka delší, mají víc než půl hodiny, ale věřím, že se vám vyplatí na ně je zhlédnout, protože se tam zase vešlo o to víc zajímavých informací, takže zkuste i u těch dlouhých videí si třeba pustit prvních 10-20 minut a pokud vás to bude zajímat, tak zůstaňte a klidně i po částech dokoukejte až do konce. YouTube si pamatuje, kam jste až dokoukali, takže při dalším otevření toho videa můžete snadno pokračovat dál ve zhlížení. Jinak v dílech tohoto kurzu mluvím často tak nějak jakoby potichu, ale uslyšíte mě dobře, ale mluvím tak, abych nerušil sousedy, protože jsem musel nahrávat ten kurz, nebo chtěl jsem ho nahrávat v době, kdy mi to nejlépe myslí, kdy pracuji nejefektivněji. A to se bohužel tedy ukazuje, že později večer a v noci. Takže proto nemluvím tak nějak normálně jako na ulici, ale mluvím spíš takovýmto stylem. Přesto si myslím, že to nebude vůbec na závadu díky snad dobré technice a že mě uslyšíte a že všechno bude naprosto bez problémů, takže to je jenom tak na vysvětlení. Jinak pro informaci, pro zvědavé, což je správně, na nahrávání a střih používám pouze software, který je dostupný legálně zdarma, což je operační systém Linux, Open Broadcaster Software, Audacity a na střih GDNLive. Pro jistotu jsem vám ten seznam, případně ještě něco, co jsem používal, napsal do popisku pod videem, takže mrkněte do popisku klidně.
Pokud se chcete na něco ke kurzu zeptat, nebo máte nějakou připomínku, cokoliv už nyní, můžete napsat do komentářů pod videem. A teď už vás nebudu více zdržovat a pojďme se podívat na první dvě videa. Tímto vám přeji, ať se vám celá první série tohoto kratokurzu líbí.